Máte krásné krmítko z krabice od mléka. Na té stránce je hodně skvělých videí. Kéž by tu tak byly Olivie, Mia a Andrea. Natočili bychom něco společně. A co kdybychom natočili něco my dvě? Klidně se k nám pak mohou přidat, ne? Jú, to beru. A viděli bychom, čí video má víc lajků. Stefanie. Taková kamarádská výzva. No, tak jo. A jedem. Takhle lehce změníme hodně fádní účes v něco obdivuhodného. Fádní? Vlasy vlhčit od obličeje. Vzadu stáhneme vlasy do culíku takhle. Culík pak ustříhneme. Co? To byl vtip. Udělejte drdůlek a zpevněte ho nahoře gumičkou. Uvolněte ho a roztáhněte. Uprostřed ho rozdělte. Tento střední pramen vyčesejte do špičky. Vložte do středu drdůlku a upevněte vlásenkami. Těmi sepněte i celou mašli. Aplikujte permanentní fialovou barvu. Ne! Tedy fialový lak. A je to. Hezký. Hned to nahraju na web. A já jim zase pošlu link. Tohle fakt nikdy nemůžou trumfnout. Stefanie. O, ty chuděrky. Vlastně je mi jich líto. Ta porážka zabolí. Stefanie.